Fuj, Vašek se počúral. Běž se nima. Takže vás zdravíme. Ahoj všichni, my vás zdravíme u dnešního videa. Ano, podržím rohlíček, Teresce. Teresko, tady máš rohlíček, vracím tě na zpátek. Ano, pití. Odeřeme Vašíkovi pití. Tam musím tam dát šťávu. Dej mi tu vodu. Tady máš rohlíček, dej mi tu vodu, ať tam dám šťávu. Tak, mám těžký den zase. Ježiš, to je lásky. To je lásky, takhle po obědě. Oh my gosh. Tam jsou hrnečky tedy. Kde asi myslíš? No, já mám taky inteligentní děti. No, čokoládu už držíš, ne? To je jasný, ne? No, tak si jednu vem. Já taky. Tak si taky jednu vem. A tak to bylo vody. A tady nám to krásně nakvétá. Parádička. Chceš jít na lešťávu? Myslím si, že toho mají až. Vašik ještě. Na stranu. Fuj, Vašek se počúral. Jo. Jdu s mojí ženou. Zajímavý, pokračuj. Máme takový plán dneska pro vás. Plán. A dneska budeme dělat, renovovat skřínku. Dneska. Renovovat, tady to nějaký plamen. Asi pršelo, evidentně. Ale kudy? Neprosákovalo to tou zdí? To je teklo. A neteklo to. To ne, já teda nechci nic říkat, jo, ale neměl by být tam ten plech nad taškama? Který? No, podle mě tam byla spousta vody v tom plechu a jak je ten rantlík jenom malinký, tak to všechno teklo z toho dovnitř. Není to možný? Ne, to je. Technicky? Víš, kudy to teklo spíš, to teklo s těma dírkama. Tolik vody? Ty, až to muselo většina vody. Hodně. No, to poznáme. Já nevím, kdyby jsem teklo jinudy. Já nemyslím, že tady jde vodu v těch taškách. No, taškama jsem nemohla týt. S oknama. A to páže, že to teklo už tady z toho kraje, že to teklo. Tady jsou mokrý ty kytky. I ty prkna. Takže kapalo prkna tady. No, asi to možná to teklo na ty cihly a cákalo to z těch cihl na ty prkna. No, jinak my máme samozřejmě až úplně zaházenou na konci. A tuhle ten kredenc. Tuhle část kredence, kterou bychom chtěli dát domů. Protože bychom rádi už dodělali nějak rozumně kuchyň doma, kde bydlíme. Takže bychom tam rádi dali tenhle ten kus nábytku. A na tom chci dneska pracovat. Chci to dneska začít loupat. A Venda mezi tím. Co budeš dělat ty mezi tím? Já budu sekat trávu asi. Sekat trávu. Takže budu muset taky loupat. Dobře, kudy jsem teklo? Kudy? No tam máš, tam to měla prým na tý zdi. Jo, tam je díra jako blázen. Ale protože se to rozchází tahle, že se to rozjíží. Takže dneska právě jdeme tahnout tu
A samozřejmě to vzadu. A samozřejmě, Horste, a, máme to úplně na konci. A už nechceš. To Co? Můžem? Je máte. Ale máme jich tady. Tak a mezi tím, co my jsme tahali, tady takhle skříň, která je mimochodem úplně zkostná. Jen se tam samozřejmě vymění uchytky nějak, aby nebylo tady ještě takhle. A je nádherná, úplně vidím doma. Se na ní těším. Těším. Tak a mezi tím mám tady schne deka Alešení z minula, která byla mokrá. Ale děti naše. Mama, to vlastně se sně. Jsou višně zlata. Cože? Jsou višně. Sně? Višně. Terezu, ty ponožky! Terezu, dělá tam. Děláš si ze mě srandu. Lukáš. Není možný. Pojď jít, Luka. Jako nemáš tady jiný ponožky. Nechoď s těma bílýma ponožkama. Dati, koukni si na to. Na co? Nemáte ponožky. No, co nedělá? Nešlapej na zem. Dobrá je zláha. Ona šlapala na zem. Proč si vůbec sundáváte ty boty, když si takhle sedíte? Já se hnu. Téska mě řekla, že hnu a já nechci. Tak jsem se teď černout. A teď budu hést. Jako já jsem mám jiný ponožky nebrala. Tak to do videa. Rozbila jsem si horkou zrušku. Ona teda vždycky byla jako na prd, jo. Ale buď se tam něco přepálilo, nebo nevím. Kabel drží. Už jsme ji opravovali. Ale foukala. Opalovala jsem skříň, přestala fungovat. Tak jsem si myslela, že se jenom přehrála, ale nefunguje ani po půl hodině. Takže tady zabalím. Myslím si, že jsem toho udělala dost. Ono to teda... Jako je toho málo. Ale strašně blbě tato barva dá loupat. Já zkusím vzít domů ty už oškrábený šuplíky a vám to ukážu. Jestli zbytek na té dýze, co zůstal, jestli nevezme takový ten požírač barvy, kterým se to natře a pak se to jakoby stáhne. Tak to zkusím natřít, jestli to dneska ještě, asi dneska už nás je zítra, tak bych to zkusila natřít, jestli to na to bude fungovat. A uvidíme, no. Tady vlastně už, ono to je dýhovaný, takže se to nebude dát nějak extra moc brousit, takže nevím vůbec, co s tím udělám, možná to jenom zbrousím do hladka a přetřu na bílo. Původně můj plán byl nechat to jako přírodní, no, ale asi ne. Uvidíme.
Hele, uvidíme, co z toho vznikne, takže to máme, to teda nemáme, boky taky nemáme. A máme teda částečně tady tu část spodní a tuhle tu skoro celou spodní část, tady se mi to vyplo. Tuto část nemáme, no a šuplíky máme takhle. Takhle, tohle musím ještě dostat dolů. Se tam dali jiný úchytky, protože tohle jsou jakoby takový nějaký ehrární, mi přijde na tom. No, takže ty tam potom dáme. Musím to dát nějak dohromady s Vendou. Tak jsem na nás zvědavá, jestli to zvládneme, tenhle ten úkol. Ale bylo by to jako dobrý. Kdyby jsme to zvládli, tady máme jedno hladové dítě. Tak, jdeme se podívat na tátu, co dělá táta. To jde na tátínek. Nevím, co dělá táta. A čeká tam. Kde je Tereza? Je tam dole. Je, my jsme jí dali do kaviskam. Tak Venda se tady prokousává naší džunglí. Džungle! Budeme se spolu podívat, co dělají děti, jo, protože ty jsou teda hodný, tak určitě vymýšlí zase nějakou neplechu. Půjdeme za nima. Můžeš mi říct, proč chodíš v keckách do vody? Co jsi říkala? Nechodíš, já jsem tě viděla, já to mám natočený. Ukáž. Ne, ty nemáš co lhát. Proč mi to nejde? Co ti nejde? Ty se mi snad zdáš, dcero. Nech si ty boty. No nech si ty boty, máš v nich vodu. Já musím. No tak nemáš šlapat, ale do vody. Já tam musím jít vodu. Mám tam málo boty. Já se s tebe trefím. Co to máš pod tou nohavicí? Proč tam máš auto strčený? Bas! No to je mokrý. Páka, vatina! A kam šel? Kam šel? A šetně jsi mokrý. Jo. Mě to bolí. No mamá. Tak my už máme hotovou trávu vyloženou a Venda se tady akorát pustil do rozdělávání ohýnku. Potkali jsme Vašíkovo spolužačku ze školky, tak se tady opečou buř ty děti. A já jsem do... Já jsem maminka, jo. A čí jsem maminka? Tatínkovo. Maminka. Tvoje maminka jsem. Jako tatínek maminka. Máš tam bordel, holka. Má v tom jasno. No, má v tom jasno. A já jdu akorát tady utřít stůl, aby se tady dalo trošičku lidsky stolovat. Tak. Thank you.
to tam jsme zamáváme. Nechali.